Dneska vyrazil z mýho parťáka Ondry. Zatím Ondra ho moc nepřišel, protože jediný, co se mi zatím povedlo, bude malý kapřík a jeden tlouštík. Kapříka jsem si na červíky a tlouště na peletu, ke který jsem přidal trošičku plovky, kterou jsem ořezal, žlutý, aby se to trošku rozsvítilo. Takhle to tady vypadá dneska. Trošku se peru s proudem. Voda je dost vysoko, teče to docela fest. Ale zatím to jde, zatím to jde. No. Jeden prut házím proti proudu. Tam chytám na ty červy. Mám to normálně průběžný krmítko. Naplněný směsí. A druhý prut házím naopak po proudu. A tam mám průběžný olůvko, na který vždycky dám kouly krmení a mám tam navázaný háček s vlasovým přívěsem, na který mám právě tu paletu s tou ořezanou plovkou. Tak jo, to zatím ode mě všechno. Čau.